Ahoj, vítám vás tady všechny u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska jdeme opět na Scientologii, bude to jenom takový malinký díl. Vyprávěl jsem vám minule, že jednou z linek v mé knize o Scientologii bude také linka ohledně druhé Hubbardovy inkarnace. Scientologové, podobně jako velké množství náboženských skupin, věří, že jejich hlavní guru nebo zakladatel nebo bůh, v tomto případě teda zakladatel Hubbard, se znovu vrátí, inkarnuje nějaké nové inkarnaci, jako přijde znovu. Oficiálně to scientologové popírají, protože tvrdí, že odplul do vyšších sfér, protože to původně si myslel, ale v tom svém odhalenu vlastně o té 8 stupni píše to, že ve skutečnosti pak nakonec zjistil, že nebude moci jít vejš a že se musí znovu vrátit a popisuje tam, jak to mají oni udělat. No a prostě v 90. se objevil týpek, který pak v roce 2000 něco začal prostě vystupovat a tvrdit, že on je Hubbardova inkarnace. A na tom je nejzábavnější, že ten týpek se narodil, ten co tvrdí, že je jeho inkarnace, on se narodil někdy v 60. letech. Což znamená, jako v době, kdy ještě Hubbard žil dlouho, jo. Jemu bylo třeba, nevím, 30 až 40, když Hubbard zemřel. Ale on tvrdí, že to nevadí, protože jako reinkarnace funguje časově jako mimo a blablabla. Já jsem dostal do rukou jeho originální materiály od někoho, kdo o něj byl. Jmenuje se to Spiritologie, jo. Mám několik tady různých materiálů. Tohle je první takový jako jenom rukopis verze 2008 tady napsaný. Je to od Andrease Butlera, to je on. A popisuje se to jako studium původu, nekonečných možností a úplné rehabilitace duchovní bytosti. A je tam takovejhle symbol. Napsal to 2007. A jsou tady následující kapitoly. Úvod, reforma pravopisu, neboli jazyková reforma. Duchovní bytost, 8 impulzů existence, nic než ta pravda, falešná realita, nedosažená normálnost, bezplatné vymývání mozku, 3 vesmíry, sebeurčení, příčina a důsledek, definice Boha, spiritologie není scientologie, vše určení, síla a jednoduchost, úvaha nebo myšlenkový vzorec, představivost jako zdroj nových realit a znovu oživené nekonečno. Pak tady mám teda hlavní ten spis, jo. To je ta spiritologie. A tady jsou vlastně všechny ty jednotlivé lekce dopodrobna. Já se na to teda podívám a zkusím vám, jo. Přečtu vám nejdřív úvod, který sám o sobě je dost mimoňský. Tak, pojďme na to. Úvod. Píše to teda ten Hubbard číslo 2. Je od vás hezké, že v rukou držíte tuto knihu, ačkoliv ve skutečnosti žádnou nemáte. Což si, pokud budete číst velmi pozorně, uvědomíte, než ji dočtete. Okay. Spiritologie je aplikovaná filozofie, která může být ověřena, prozkoumána a testována, abyste viděli, zda je reálnou. Nejedná se tedy pouze o hezkou teorii, která skvěle zní nebo je dokonce intelektuální. Spiritologie není náboženstvím ve smyslu pevného systému víry s morálním zákonem nebo pravidly. Blábla, prostě kecá. Své hledání pravdy jsem aktivně začal v 10 letech. A uvědomil jsem si, jak je to těžké dostat se alespoň z poloviny smysluplné nebo logické odpovědi od zdánlivě tak zkušených všeho znalých dospělých. Pak dostal nějaký knihy tohoto druhu, většinou házem do koše, blábla. Nyní vás srdečně zvu, abyste nalezli svoji pravdu, svoji velmi osobní pravdu. A tohle je hezká myšlenka, protože ta největší chyba lidstva až doposud byla v předpokladu, že existuje pouze jedna pravda, stejně platná pro všechny. Takový nepravdivý základní kámen jako základ pro správné chování nebo myšlení mohl vést k výsledkům jako chaos, války, nemoci, zármutek, útlak, sebeurčení jedince, no cokoliv jiného, co jsme zvyklí vidět jako nevyhnutelné boží zkoušky člověka. Zde začíná vaše cesta. Cesta do nekonečnosti. Protože vy jste byli, jste a vždy budete nekonečném. A já se na vás těším, až celou cestu popsanou ve spiritologii budete mít za sebou. Já se vsadím, že jste byli a jste dobrými lidmi, ale nyní nadešel čas konečně se znovu probudit. S láskou, Andreas Butler. No dobrá. Pojďme si přečíst nějakou z těch jeho kapitol, která by měla nám něco vysvětlit. Ta knížka je hrozný,
Někdy tam jsou zajímavé věci, ale jinak je to prostě strašný, strašný blábol. Jako je vidět, že to píše nějaký prostě, nevím, zaseklej teenager. Tak, pojďme na nějakou tak. Zkusíme kapitolu o pravdě, nebo tady něco proti psychiatrům, Kristův syndrom, falešná realita, tak zkusme to. Falešná realita. Já myslím, že jste není zralý pro kapitalu, která je tvrdá. OK, to jsme vybrali teda správně. Je to čistý dynamit, protože otřásá strukturou společnosti v základech. Ne, to je příliš slabé vyjádření. Protože rozpustí základní kameny v nic. Což nicméně bude mít pozitivní efekt v tom, že to umožní nové společnosti, která byla vystavena na jiných plířích, než jiný útlak, než je útlak jakéhokoliv svobodného myšlení. Jo, prostě blá, blá, blá. Společnost, ve které žijete, spočívá přesně na té falešné definici reality. Co to znamená? To znamená, že žijete v domečku z karet, který byl vystavěn na lži. Může se zhroutit každou minutou. Ne protože má slabé základy, ale protože tam žádné nejsou. Jenom se předstíralo, že tam jsou. Rozumíte nyní tomu, proč je zapotřebí tolik nátlaku, násilí, síly, zákonu, psychologie, psychiatrie a dokonce i armáda udržení této společnosti v chodu? Proč byla každá nová myšlenka v lidské historii napadána v pokusu ji vymazat? Protože převládal strach, že se zmatek vymkne kontrole. Ne, ne, může být jenom ta jedna, aby byl pořádek. Zní ten princip těch mocných, kteří ve skutečnosti žádnou moc nemají. Protože viděli jste někdy vystrašeného mocného člověka? To je protimluv. Tak, tady něco, blábá. To jsou reality v současné době existující souhlasy, nic více, nic méně. A věřte mi, to je o vědě, že? A věřte mi, že ani ne za 50 let se člověk bude smát tak nahlas těm, kteří dnes ještě myslí, že vyučují něco smysluplného nebo s pravdivým obsahem. Byla to zejména různá lidská náboženství, která pokaždé ráda používala strachu a pekla a věčného zatracení. To je pravdivý. Tak. Tak prosím vás, teda jako tady jsou nějaké zase tu ty jeho kecíčky. Mě zajímalo, jestli teda řekne nám tu hrozně hustou pravdu, jo. Na to já odpovídám, zažíváte to, co si myslíte. Změňte to a přestaňte si představovat útoky proti realitě vaší skupiny nebo národa jako možnost. To je také předstíraná realita, která je indoktrinována do vašich dětí ve školách tak, aby se staly hodnými a zejména snadno ovladatelnými občany. Jejich svobodu je možné odebrat a jejich sebeurčení je možné uloupit, jestliže nebudou fungovat. Je to vyučováno, protože nyní je odsouhlaseno, že nikdo nemůže se svým osudem nic dělat a že se může stát obětí kohokoliv, kdo má zlé záměry. Ano, jestliže toto je, čemu děti věří, mají pravdu. Pak to zcela jistě mohou a budou zažívat ve své existenci. A víte co? Už po několik měsíců si myslím, že už vůbec neexistují zločinci nebo zloději. A víte, co jsem četl v novinách? Mladistvá delikvence v severním Vestfálsku, to je tam, kde žijí, se poprvé snížila. Jaká to náhoda? Je vám dávána iluze takové nebezpečné reality, která je domněle stejná pro všechny. Proto, abyste tímto způsobem mysleli a tak mohla být nadále ovládání. Aby se ujistili, že nikdy nepřestanete žít ve strachu a nikdy nepomyslíte na to, proč vlastně potřebujete policii, odposlechy, armádu, když lidé po celém světě chtějí jenom žít v míru. Jasně. Kapitola bezplatné vymývání mozku. Zmiňuji to jenom, protože já sám jsem již byl obviněn z používání vymývání mozku. Jasný, tady vypráví příběh nějaký ženský, který jakože pomohl, tak já ho to přečtu. Víte, když s lidmi pracuji nebo s nimi také hovořím velmi často a většinou také velmi rychle, dojde v charakteru a jednání těchto lidí ke znatelné změně. Většinou, například jednou z těch osob byla žena, která byla zvyklá nekompromisně poslouchat svého manžela a během našeho rozhovoru si z ničeho nic uvědomila, jak si sama tímhletím chováním způsobuje slabost štítné žlázy. Takže on jí přesvědčil, že aby se vyléčila ze štítné žlázy, tak musí
přestat poslouchat svého manžela. Jo, prostě tady pak to vedlo k rozvodu a on říká, že oni ho obvinili z vymývání mozku a že to není pravda. Jo. Že to bylo její vlastní přání. Z jeho pohledu je spiritologie pak skutečně typem vymývání mozku. Až na to, že je to antivymývání mozku. Pamatujete si Markuse, jak o tom mluvil? Já vymývám lidem hlavy, protože je nutný z té hlavy vymýt všechny ty sračky, co jim tam byly daný. Protože aby něco bylo nazýváno vymýváním mozku, tak to podle definice musí být namířeno proti vůli a svobodné volbě jedince a musí to používat psychologický nebo fyzický útlak. Naopak my podporujeme blá, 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 keci. Ale ne, tak možná jsou takový. Nabízím vám zde opět důkaz, že neexistuje cesta kam jít, protože žádná duchovní bytost nikdy svoje sebeurčení ani svobodu nestratila. On prostě má ty věčný pravdy. Ten výše uvedený příběh také jasně ukazuje, jak snadné je vzdát se svého dosaženého sebeurčení na prvním impulzu pomocí útlaku na druhém impulzu, jestliže nemáte odvahu vidět tato jiná určení. No jasný. To je tady právě, že vlastně ty lidi pak můžou odpadnout, tak to je tím. Když trpíte depresemi, jste nešťastní nebo fyzicky nemocní, měli byste se alespoň jednou zeptat sami sebe, čí život žijete, čí myšlenky myslíte a pro koho děláte to, co vlastně děláte. Budete překvapeni. To je docela hezký. A teď zase vymývačka. Nepropadejte panice, jestliže někdo hovoří o vymývání mozku. Jestliže se začnete chovat jinak, než co by vyhovalo ostatním. To je zcela normální jev, relativně hluboko zakořeněný ve společnosti, ve které žijeme. Jasný, jasný. Pak je tady něco o vraždě Kennedyho. No. Poslední materiál, který tady mám, je nějaký kontrolní kniha spiritologie. Tam je, tady jsou dokonce různý... Tady je ukázané, že to má ve skutečnosti mnohem delší jako obsah, ta jeho původní kniha, než jako to. A jsou tady nějaký pasáže pro supervizory z Scientologie. A kromě něho na konci je takováhle divná tabulka, kde jsou jakože různý kvality, vědomí a schopnosti. Jo. Já vám přečtu něco, jestli z toho něco pochopíte. Tak vědomí na nejvyšší úrovni, jo, schopnost. Tak výsledek. Statika, která dosáhla ochotu a plnou schopnost nechat svůj stav pan určení na všech impulzech zredukovat na absolutní nuly, bez toho, aby zmenšila nebo dokonce ztratila svou sílu, kontrolu a pozici příčiny. A jmenuje se to cyklus absolutní nuly. To je asi o tom Butlerovi. No, tady další vám přečtu. Jo. Výsledek cyklusu vše určení je bytost, která dosáhla jistoty, že je schopná a ochotná začínat měnit a zastavovat dvě nebo více sil, ať již jsou v protikladu nebo ne. To znamená být schopen řídit úvahy dvou nebo více jedinců, dvou nebo více skupin, dvou nebo více podobných ras, dvou nebo více planet, dvou nebo více vesmírů, dvou nebo více duchovních bytostí, stejně tak jako identit. A poslední cyklus, ne, předposlední cyklus, no, předposlední cyklus nekonečná, tak tady je výsledek. Duchovní bytost, která znovu dosáhla své neomezené moci nekonečná. Expanze prvního impulzu. No, takže vy máte prostě po tomhle tom jakože stoupat. To je vlastně jeho most k absolutní svobodě, jo, ve spiritologii. Tady pak máte na konci, kam můžete psát e-mail a nějaký esej můžete psát a váš supervizor, tady nějaký kraviny, jo. Já si myslím, že to byla docela zajímavá pouč. Je vidět teda, že to zase takhle, ono to vychází hodně ze scientologické filozofie, ale zároveň je to psaný úplně jinak, takovým víc new age, divným, jako konspirační ještě, že jo, stylem, takže hodně zvláštní výtvor. Mě by zajímalo, co si o tom myslíte vy. Děkuju teda tomu, děkuju doktoru Šupetovi za to, že mi tyto materiály předal. Já děkuju všem, kdo mě podporují nějakým způsobem, můžete se podívat do popisku, tam najdete další informace, můžete se objednat moji knížku o scientologii, to určitě neváhejte, protože to budu teďka jenom chvilku řešit, pak na to už jebu, protože budu psát něco dalšího, to se těšte a mějte se hezky, sdílejte všechno, co jde, a koukněte na ty šílený videa o Shin Chonji a 12 kmenech.